Přeju vám všem krásnou neděli. Dneska máme 20.10. Pojďme se znovu společně podívat na nový shop. V 8.50 mám pro vás připravené video na hlavní kanál, díky když po shopu mrknete. Dva rychlý dotazy od vás, první od Simon Sirana. Trixie Skin, jestli se vrátí. Hele, Trixie Skin dostal update v souboru hry Bundlu. Ten skin, když tak vypadá takhle. Je to právě on. Takže má se vrátit i s tím ještě druhým halloweenským skinem, jo? Kdy přesně, nevíme. A pak tady dotaz od Dangleska na to, jestli by mohl být Jason zpátku 13. ve Fortniteu v shopu. Hele, tady ten Fortnite Mers bohužel ne. V novinkovém videu jsme si říkali, že byl teasovaný, že jo, na X-ku na sociální síti, ale pro tady ten rok asi ne, takže možná na tom pracuju a vyjde následující rok na Fortnite Mers. Šance ale na to je velká, jo, takže uvidíme, kdy to přesně bude. Pojďme se podívat na dnešní shop, Disney záporáct jste stejný. Máme dneska novej další skin, Fortnite jede s těma novýma skinema, což je novej halloweenskej Guff, no to je fuk. Bude v shopu do 24.10., takže 3-4 dny. Takhle vypadá. Brzy nám vrátí i toho Mňauslse, typu, že možná zítra. Lego varianta. Batoh. Pickaxe, ani nevím, koliká to už verzi má, Guf. Pickaxe zvuk. No a je to podobný jako ten originální pickaxe. A tady je wrap. Který je jenom nějak reaktivní, koukám. No, tady těch vrpů už máme celkem dost. Bundle teda za 1800. Skin za 1200, pickaxe za 800 a wrap za 500. Já nemám V-Bucksy, budu muset brzy dokoupit. Tak, tohle je stejný. Lexa zůstává, dokde je Lexa? Dneska je Lexa na posteli, kdo ví, jestli se ještě vrátí tady ten Fortnite Mers, protože Fortnite Mers skončí za 10 dní. No, chapter 2 se blíží, borci. Konec se blíží. Když jsme řešili ty spolupráce, tak v dnešním videu budete mít i spolupráce, které ještě mají být nový do konce Fortnite Mers eventu, do konce kapitoly 5. Jo, to je stejný. Icon Series se mouty, máme tady nějaký návraty. Sika je zpátky. Pickaxe. Glider. Bryce 3000. Tak, Nalia, což je spíš takový jako zimní vánoční skin na Fortnite Mers, ok. Jet, tohle bylo bráno jako halloweenský skin. Pirátka. A Kalia. Tak, tohle stejný, Snoop Dogg se blíží. Jam tracky. Auta, tady žádná změna není. A STVčko, jo. To je stejný. Dámy a pánové, díky moc, že budete dneska cokoliv pořizovat na Satspaju 4 a zítra se uvidíme u dalšího shop videa. Zatím ahoj.